Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Stellaris z našeho Let's Play z DLC Apocalypse. Jsem si chtěl před pár dny sednout k Apocalypse, teda k tomuhle saveu, k téhle hře. A že si zase nahraju něco dopředu, ne? Že prostě, abychom se pohli někam, no. Ne, protože... protože my tady máme... Kde? My nemáme? Kde máme? Jo, tady máme. Už jsem se lekl. Si říkám, tady, počkej, tady byla někde moje flotila. Ne, ona je tady. Kousek vedle jsme ji zaparkovali. No, ale co mě zaujalo, zase jedna z věcí. Minulou hru jsme se koukali přece na to, že na mě útočí tahle flotila. Tahle flotila o síle 3000 něco, že jo, byla. Protože jsem říkal ještě, no s tímhle, jak na mě útočí o sílách 3,5, že se nespojili radši tady s touhle s tou, která má teda zase z nějakého důvodu 2,8, tak by měli větší šanci, že jo, proti mý 7,3. A ona najednou z 3,5 nebo kolik to bylo, víc jak 4 to nebylo, to si myslím, že pamatuju. Tak najednou je to 5000. Já na to koukám a bude to zajímavý boj teda asi. Já jsem okamžitě zalarmoval flotilu na Sietu. Zde. Aby teda se vrátila zpátky. Jenže problém je, že spousta z těch lodí, oni jsou to primárně korvety. To je otázka. Jestli neobětovat pár destroyerů a korvet, které můžeme hravě znovu vybudovat, abychom dostali bitevní lodě a křižníky do boje. Já myslím, že to za to stojí, takže admirálko Jenny Hughesová zpět. Tak, to je tady. Já mám takový pocit, že všechno, co jsem mohl, tak nějak jakože, aniž bych to pouštěl na nějakou delší dobu, jsem udělal. Tohle jsou věci, které jako úplně nemusím dělat, nebo upgradeovat, protože nejsou akutní a nepotřebuje. Stanice na Bihamu, 952. Hele, ono se to mění, mně přijde, že každý díl je tam jiná částka na ten upgrade. Taky nepotřebuji, mě štve, že to tady svítí, že to tady bliká, že to tam, nebo bliká, že to tam prostě je. ach jo, Volgun, co tady můžeme dělat? Kde to vůbec je? Ty jsi tady, ne? Ty jsi tady, no to je docela nebezpečný. Tam by to chtělo, co tady máme? Dockship upkeep, dá se to zbourat? Dá. A dělá to ještě něco jiného? Ne. Fleet Academy, Ship Starting Experience, zajímavé. Naval Capacity Anchorages, OK, to je tohle, OK. Myslím, že tady by to chtěl nějaký obranný věci. Weapons range, co je to? Lens to sensor range, ship hyperlane detection range. To mi přijde dost jako zbytečný zatím, když jsme spolu, ale ono, spousta věcí je zbytečných. Počkej, Deep Space Blacksite, ulala. System modifier, výborně. Co tady ty planety? No, to už není Andrest. Skvěle. Ale oni už se začínali asimilovali. Co to je za frakci? Nejsou. Ale jsou happy, tak to je fajn, teda kromě těhle. Jo, počkej, tady, ono to je tady obsáno. Alien Justice Coalition, OK. A tihle jsou Defensive Readiness Committee.
Oni se tak nějak jako vstřebali do toho našeho impéria. To je, takže to vlastně, vy tam prostě necháte, když to dobijete, ty mimozemšťany, potlačíte případný nepokoje a oni se tak nějak jako asimilujou do vašeho impéria, do vaší říši slavné. Dobrá, no tak to tam teda stavit nemusíme v tom případě. Já si tady zaobírám takovýma blbostma 5 minut a hele, my tam dáme weapons range, tam dáme sublight speed, ne. Kde to bylo? Target uplink computer. Jo, dáme tam tohle. Tak, budíš, nazdar, bazar. Hele, tohle si nechám já asi pro sebe. Satr, to je ta, kde to bylo 1500 a už je to 952. OK, tak to asi opravili, spravili. Dobrá. Stovku influenci nechám, protože potřebujeme pro převod surovin, když tak. Ty nic neděláš, postav to. Nic nedělej, ty nemůžeš nic dělat ani. Ty taky úplně nemůžeš nic moc dělat. A ty jsi zde, ty jsi už tady dodělal, takže OK. A dá se zabrat? Ono se to asi nedá. Já se ptám a já to můžu vyzkoušet, ale dělat to nebudu. Sektor, abych přiřadil k tomuhle sektoru, co tady mám, tenhle systém. A on by to asi nezabral, že jo? Protože sektor sám nevytváří influence žádný. Nic, pečeme na to, protože tady se chystá. My jsme na ně zaútočili, což možná byla chyba, měli jsme čekat, ale nemůžeme je nechat. Wow, my máme docela. To jsou hodně to. To jsou zbraně na velkou vzdálenost, bitevní loď. Battleship Hood. Nám to musí vybojovat Hood. Snaží se ty rakety tady. Naše korvety uhybné manévry. Pozice Delta, jak to bylo ve Star Treku vždycky, Delta něco měli. Co pak těj? Nad Funkan. Energy kredity. Ole. Monthly Garantium. Oni chtějí Garantium. Na 20 let. A oni mi dají 2701 a 10. Já myslím, že to je měsíčně. Ono to je jako. To je všechno. 10 minerálů. Oni mi dají 10 minut. Co si jako za to mám koupit? Jako za 10 minerálů. Mám si vyrobit jako nějaký památní párátka nebo nůž na dopisy nebo co? A berem. Da. Naše flotila druhá je zde. Vpadněte jim dozad. Wow. Sakra, jsme vedle. Naše flotila celkem drží. Piu. Bitevní loď tady, Hood ve prostřed. Jak jsme na tom? Aj, Quebec to schytá. Quebec bude zničen. Ne, Quebec, kde se to píše, co znamená ta vlajka? Ta vlajka samozřejmě zdává, že se vzdává, ale ship has disengaged from combat and will return. Jo, to už jsou lodě, které už skočili pryč. Jasný, víme, ne? Kde je naše bitevní Hood je úplně v klidu, to mu nic neudělali Hoodovi. Počkej, my prohráváme. Oh. Defender Hull Point. My jsme attacker nebo defender? Kde se to píše, kde se to rozvím? Hitrejší máme 71, on má 82 parchan. Děláme větší damage, jako tohle to je hloupost. Má ale zkušenějšího admirála. No jo, když hastý Javahir je feťačka nebo něco takového, že jo.
My jsme zautočili, takže my musíme být to. Ale, Piu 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 piu. Piu piu piu. Oh. Kde je naše flotila druhá? A zapojila se i stanice, ale ta je... Ta na tom není příliš dobře. O štíty už přišla. Oni dorazili jim nějaký posily, ale to nebude stačit. Ani zdaleka ne. Sakra, kde jsou naše posily? Už doražte! Mně by se mi líbilo docela, kdyby se tady objevila, tady. Se tady objevila naše flotila a najednou uvidíte všechny, jak skáčou pryč. Jo, přesně tohle. Přesně tohle jsem chtěl. Aj. Tak to je super. To je super, že to ta hra umí. Neudělá. Paráda. První flotila dorazila, dvě bitevní lodě. Nemají šanci. Neměli šanci. Obyčkej, oni jsou tady. Jo, to je další ta flotila. Jo, oni přijeli. Sakra. Sem. Vy disengage. Sem. Onem. Vy jste docela už na tom špatně. První flotila to zvládne bez vás. Oh, co mají tady? Křižníky? Křižníky. To jsou souboje. Já si to teda jako vychutnávám, že jo, proto to mám takhle zpomaleně, protože se mi to strašně skáčou pryč. Si to strašně líbí tohle. Jo, ten to tady kosí. Battleship Reliant Lexington Class. Co oni mají za zbraně, ten Lexington Class? Tam jsou ty flakanony. To je zajímavý, že zrovna takhle flakanon si nepředstavuju. Nevím. Takhle bych si představoval takový ten autokanon. Flakanon spíš puf, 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 puf. Jak prostě flaky za druhé světové války, že jo, ale... Piu, piu, piu. Wow. Raketa. Šiu. Dobrý. Tak, počkat, já jsem se nepodíval, ale na tu... My jsme přišli o destroyer a korvetu. Pss, nice, easy peasy. Zničili jsme dva křižíky, jednu fregatu a 7 raiderů. To byla flotila složená z mnoha různých věcí. Dobrá, první flotila tady musí zůstat. Protože ta je na tom líp než ta druhá flotila. Druhá flotila musí okamžitě na Hian a zpátky na Siet. To je hezký. Ale potřeboval bych, víte co bych potřeboval? Vědce bych potřeboval. Přesně tebe, ty tam jedeš. Já jsem skvělej, teda aspoň mi minulý já, který to vědělo, že to potřebuju a poslal tam toho vědce. Tak, výborně. Vyzkoumáme ty trosky lodí, jejich flotil a budeme zase o něco chytřejší. Oh, tady máme třetí flotilu. To necháme na hranicích. Kdyby náhodou se někdo pokoušel nás tady nějakým způsobem ohrožovat. Ale začneme budovat to. Čtvrtá flotila je kde? Na Talandře. Proč nemáme nic na zemi? Nebo u země, u slunce. What the fuck? Tady je úplně nechráněný. OK. Vy se upgradeujte. Tak. A na Sietu začneme... Jo, a třetí flotila by se mohla taky upgradenout. Nemůže, nevím. Nevadí. Na to se podívám někdy jindy, to teďka nechci úplně řešit, to bychom strávili zase Bůh ví jak dlouho, jenom pouze řešením upgradeů. Kde je Siet? Vidíte tady.
Tak, na světu stavíme. Na světu stavíme. Na světu máme frontu. Fuck. Já mám 16 z 21 stanic. Přemýšlím, jestli někde neudělat tady poblíž tu, tamtu, víte co? Star Fortress, další Starbase někde tady postavit, protože třeba na Beta Hydry, nebo na Krakaum. Taky ideální zrovna pozice. Jo, my to upgradeneme. Protože potřebuji zvětšit. Tohle je skvělý vstupní bod pro dobývání jednak Isravanaru a jednak pak Free Asgavazu. Případně pro útok z více rozměrů na Natfankan. Ne, že bychom na ně chtěli útočit. Neposlouchejte Natfankani. My na vás neutočíme, nebudeme chtít. Tak. Biham. Co chcete na Bihamu? Tohle určitě, tohle ne. Za 200, proč ne? Tak, hele, super. Hyperdrive, paráda. OK. Research speed, 5%. Hezké, 20 000. Ne tak hezké. Proč já mám Fritze brila? Ach jo. A to moc nekoukám na tyhle věci, ale mám Fritze brila, který má bonus který ke statecraftu v rámci society a bonus k propulsion v rámci engineering. Jediný, co nemá, tak je physics. A co zkoumá? Physics. Ach jo. A mě si to samozřejmě nechce přihazovat, takže... Dáme tohle. Na světu. Tady je to zaplánovaný. Počkej, svět je v nějaký... Ne, svět není v žádným. Dobrá. Už jsem se lekl, že svět je v nějakým... nějaký soustavě. Já budu potřebovat pak... To jsou dobrý planety. Se zbavit jedné planety. Barnard? A to je Gaia, to je taky ta megaplaneta. Já nechci dát. To budu muset... Biham. A Biham je taky pěkná... No, to je taky moc pěkná planeta. Taky nechci dát. Šajt. Rothir. Rothir dáme pryč. Rothir už je pryč. Sakra. Axiet dáme pryč. Oh, what the hell? Siet. Pošleme Siet do pryč. Zautočte na ně, sakra. Jak je na tom tohle? Jo, to už je naše. Aha, okej. Dobrá, to je naše, my potřebujeme postoupit dále. Třeba semhle, zautočte. Já na tebe jsem úplně zapomněl, že? Flotilko moje. Ach jaj, Siet, kde je Siet? Vědec. Tak, dobře. Tady máme pátou flotilu, výsadku, ne, to, jo, počkejte, flotila. 700... hezké. Já myslím, že tady máme výsadky. Tady máme výsadkovou flotilu. Nice. Jak to dopadlo? Nic. Proč na mě posílá tyhle ty zmetky malý? Kam jdete? Sem jděte. Proč tam jdete? Vrťte se. Ničí mi moji základnu. Rychle! Pal! Zdrhaj.
To jsou souboje tohle. Ach jo. Zůstaňte tady, zůstaňte u té. Zničili jsme destroyer, tady to zdrhlo všechno. Tak, tebe máme zde, takže kde seš? Tady seš. Pojď to zkoumat. Pojď to zkoumat. Sjet. Pojď sem. A oh, migrující lesy, to už jsme kdysi měli, že jo? Potřebujeme najít řešení. Kde jsou migrující lesy? Tady. My můžeme buď to studovat nebo vypálit. To vypálení jsem nikdy neudělal, ale to mi přijde taky trošku drastický, budeme to studovat. Mám takový pocit, že mi to tam něco přidalo pak. Nějaký bonusy nebo co. Až po válce budeme moci. No ale tuhle zachyťte, to je 500. To je 500, to potřebujeme. Výborně. Takže zjistili jsme, že ty toulající se lesy na Isviria Prime se vyhýbají určitým regionům, které obývají přírodní nějaký jako místní pseudo hmyzáci. Tenhle hmyz nebo tenhle ty hmyzáci mají nějaký vylučují nějaký feromon, který může být použit k odklonění tohle toulavého lesu a z obydlených center. OK, dobrý. Migrating forest modifier. A kde to bylo vůbec? Tady. Jo. OK. Isviria Prime je kde? Je to tady. Aha, no tak to přidáme do toho Isviriu. Tak Isviriu přidáme. Žup, sem. OK. A nebo ne, nebo jo, nebo ne, nebo jo, nebo ne. Nebo přidáme takhle, no uvidíme. Dobrá. Moc věcí. Fascinating. OK. Co jsme našli? Ripper Cannons, Regenerative Hull Tissue, Physics, Society, jo, OK. Proč se to neléčí automaticky? Oh. Požár lesa způsoben bleskem na Isviria Prime. Oh, shit, ono to v podstatě splašilo ten putující les. A ten se dal do pohybu. Takého lehce běsnícího pohybu. A jejich panika je zavedla do oblastí, kterým se předtím vyhýbali, což vyústilo ve velkou škodu na terénu kolonie. Fuck. Minus 20% jídlo na 120 měsíců. To je nepříjemné. To je velice nepříjemné. Těžko, že se tady nějak neprojevuje. Tady se to projevuje. 3600 dní. Fuck me. Odstraňte to na těch jídlech.
To už je doplněný? To už je doplněný. Výbordelně, spojte se. Výbordelně, spojeno. Sto tři procent? To je dobrý, mám rád 103%. My jsme udělali ten hyperdrive, co? Ještě něco jsme udělali někde? Asi ne, nebudem se tím teďka... Počkej, možná ale u těch, možná u nějakých menších lodí, třeba u... Ne, všude je to... To už jsem dělal? Ha, OK, proč ne? Jsem ještě lepší, než jsem si myslel, že jsem. Dobrá, takže vy poletíte zpátky a... Mezitím na Sietu ještě dáme stavět další nějaký lodě. Chce to... Určitě všechny korvety, aspoň od každý jednu, my máme taky hezky přizpůsobený. Já už si stejně nepamatuju, která loď je k čemu, to je prostě, já nemůžu, já si to nedávám tohle. Takže postavíme od všeho všechno a nazdar bazar. Tianjinu mám asi nejvíc. Madrid, Coventry dáme. A ta druhá flotila, ne první flotila. Čo máte málo? Dvě battleshipy, to je Cajk. Jedna, dva křižníky, možná třetí křižník. Dáme jim třetí křižník, ať jsou spokojený. Destroyerů mají. Co mají? Coventry. Tianjin nemají. Ještě jedno Tianjin dáme. Tianjin a křižník Sirius a Capricorn mají. OK. Takže Tianjin a mají Sirius a Capricorn, takže dáme jedno Vasy. Nebo dáme Vasy? Nedáme? Dáme Sirius. Dobrá, takže tak. Takže tak a ne jinak. To bude tady. Máme kolik? Máme přesně na tohle. A tebe, kamarádičkové, já chci přesunout na slunce, nebo ke slunci do naší soustavy domovské, protože tam se budete hodit. OK, tebe přesuneme semhlec. No počkej, ne, s tebe přesuneme semhlec. Postav to tady, ať je to komplet, pro boha. Mám zase. Výborně. To znamená, že tě musíme posunout sem. Research projects, jasně, všechno to vyzkoumej. Jasně, sem. Tak. Oh! Ano. Ještě je zastavte. Tak, výborně. A teď běžte pryč. Ježiš, další, to je hrozný. Ale už se tady objevuje naše první flotila. A ty si myslíš, že jsou v klidu, ale nejsou lidu. Dostali trošku zabrat. Dobrá, my můžeme asi postoupit. Semhle. Oni se minou, takže zůstaňte tady. Surprise, motherfucker. Vy sem, jasný.
Tak. My už nemáme moc... torpedos, výborně. My nemáme úplně moc proton launcher. To je nový, sakra. Já jsem si myslel, že to... My nemáme Star Fortress vynalezenou vůbec. OK. Tady máme dost velké mezery. Marauder Missiles, to nepotřebujeme úplně. Advanced Afterburners, to je zajímavé. Improved Strikecraft, hele, to jsme teďka, to teďka máme nově a není to úplně ještě připraveno, nebo je to, má to velice špatné parametry, tahle. Kde je ta vědecká loď? Jo, tady, jede, dobrý. Tak, zautočte na tohle. Tak. Piu, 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 výborně, naše. A pojďte sem. Využili. Oh, shite. Shite, ne. Zpět. Flotilo. To bude... Strhli, sraby! OK. Problém je, že já nemám nic, čím bych to bránil, že jo? Nic, musíme jít sem. Musíme jít přímo na tu jejich... What the hell, přestaňte... 3000, konečně výzva. Kde je ten náš vědec? Můžeš? Já se tam s ním nikdy nedostanu s tím vědcem, protože oni tam furt útočej. To je laserová show tohle. Jo, mimochodem... Jou, posily. A začínáte mě štvát. Přišli jsme o něco, korvetu a křižník. My jsme přišli o křižník. What the hell? Tak, vědec, kde seš? Kdo to je? Asi ani nepamatuju, koho jsem sem poslal. Tebe ne, tebe, že jo, tebe, ne, tebe taky ne, sakra, tebe, tebe, dělej, zkoumej, tak. Shit. První flotila je na světu. To je blbé. První flotila je opravená, my musíme čekat na doplnění lodí. Zničte tu stanici. Jo, tu zničte ty platformy, ty kráso, kolik jich tady má. Ty vole. Nice. Pojďte sem. Feťačka nám povýšila, super. Přišli jsme o něco, o destroyer, ok. Jak je na tom flotila na světu? Staví se tam něco? To víte, že se tady staví hezky. Ještě se něco staví na světu. Myslím, že křižník, ne? Jasný, křižník. To nejlepší nakonec. Nemělo by to být, ne, dobrý. Kde? Já to nevyzkoumám prostě. Já to prostě nikdy nevyzkoumám. My tady musíme nechat nějakou flotilu. To, tohle,
tahle stupidita, no ne, ne, já tam nechám flotilu, která s nima bude bojovat a jemu zruším ten evasion pitomej, kde to máš. Nemá stands, tady byly stands vždycky, ne? Assist research, no, to už mi nenabídl ten výzkum nikdy. Fleet stands, tady, pasiv. No zatím necháme na evasive, ale až tam budeme mít flotilu, já musím na světu vystavit flotilu novou. Tvořenou z destroyerů. A dvou křižníků třeba, tak proč ne. Jo, a to pošleme a bude to chránit Čulmak. Okay. Já bych mohl teda část flotily tam nechat z nějaký asi jiný flotily. A naštěstí ta stanice je vybavená raketama, takže to jde rovno na hitpointy. Prásk, zničeno. To jsou ty jeho poškozený lodě. Ten počítač on je ani neopravuje. Jo. To je na tom to nejhorší. On je ani neopravuje. Jak jsme na tom tady s bombardováním? OK. 505 tam má sílu. Zhromažďuje poslední zbytky, které má. Já mám taky zhromaždím zbytky, parchanti. Tak. Na světu můžu stavět? Co můžu stavět na světu? Kde můžu stavět na světu? Zde můžu stavět na světu. Postavte tam farmu. Tak. Tohle upgradeujte. Tak. Tohle upgradeujte. Tak. A tohle třeba odblokujte, proč ne? Tak. No a naše flotilka by mohla vyrazit 9,5. To je už slušná síla. Tak. Tohle by bylo. My jsme pokročili trošku v boji. Já si myslím, helejte se, že do příště s tím trošku pohnu, protože tohle je takový je to docela nuda. Už jsme viděli, jak to vypadá, takže já si zkusím, my tady máme tohle stop, samozřejmě vedeme v té válce, tohle je exhaustion, teda jakoby únava válečná, pokud jsem to pochopil. My můžeme dát settle status quo, což v podstatě myslím, že vyústí, pokud to chápu dobře, zavři se, v to, že tohle a tohle bude naše, teda pokud to chápu dobře. S tím teda, že tahle planeta bude naše, protože ji okupujeme, tahle ne, protože ji ještě neokupujeme. Okupujeme? Je, klidně, okopáme, to je jedno. Ale my máme, tohle jsou naše válečné cíle a válečné cíle, když jsem to kliknu, jo, to je jenom označení jako pro mír, ok. Tady je planety, jo, Sondek a Bakrot. Já jsem chtěl Sondek a Bakrot. Škoda, že se tady nezobrazuje jméno té planety. Bakrot a Sondek. Tyhle dvě planety jsou moje válečné cíle. A systémy Fuje, Hian a Šulmak, což už máme. Fuje, Šulmak, Hian. A ty by mě zajímalo, protože když dám tohle, tak tohle nezískám, ne? Když dám tohle, tak jo. No. To uvidíme v příští let, to je něco, co jsem ještě úplně tady nedělal. Tak uvidíme, jak to funguje. A to by zajímavý. No. Tady takový kus našeho impéria uprostřed, to by bylo docela vtipné. Ale jo, něco takového plánuju prostě a postupně budeme válčit, až to dobudeme celý a jaha. Pro dnešek je tohle všechno, 39 minut. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Stellaris, z našeho Let's Play z DLC Apocalypse a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.